čau, teď je tady Kevin, Michal a Leny. Zdarec, zdarec. A vítáme vás u druhého dílu naší nové série Survival, je to ta druhá série a co dnešní díl budeme dělat, Leny, můžu to říct? Mhm. Tak půjdej. Půjdeme těžit. Jo, a když jsme si získali nějaký surky do začátku, tak já si pouštím stopky, dneska máme neděli, 2. července, 2:30 odpoledne a byli tady včera potom, co jsem se odpojil malinko hrát za kamerou a byl takhle na průzkumu, obešel to a našel dvě vesnice, takže já jsem teďka k ním portnu, takže jedna je na -769. Počkej, já jsem chtěl omezit to portování v této sérii, že bychom tam docházeli pěšky. Dobře, tak tam chceš jít? Jo. Dobře, tak já mám napsaný souřadnice, takže... Ale počkej, jak já napíšu tady do chatu, 769. Tak já mám minimapu, víš. Ok, no tak půjdu za tebou. A jedna tady si dám vesnice. A jíka ještě před natáčením. Jedna. Jíka ještě před natáčením, ale mi tady takhle trošku skopnul tu cestu. Vesnice. Dva. Jedna je na planinách, druhá je v Tajze. A někde... V těch smrkách jsem si vykopal takovou díru dolů. No. No, protože jak jsem šel do těch dolů, tak jsem se kopal nahoru. A tam, kde jsem umřel, tak tam někde to bylo. Jo. Takže to zkusím najít. Takže tam tím směrem. Jo. Takže jak musím spěchat, ať se vytečně nevypatřuješ jídlo. Pizza. No i tady teďka prostě udělal včera takový okruh. Bohužel však to nemohl dokončit, protože potom to tady spadlo a... No, nakývka. Jdem tam. Aha. A železo tu je. A uhlí. Vypadá všechno, ne? Jo. A už jsi taky nějak přemýšlel, kdyby se chtěl zabydlet? Zatím nevím. Až budeme mít prozkoumanou větší část mapy, tak... Ok, až zatím chceš bydlet v té vesnici, jo? No. Tak já bychom se nebránil klidně průzkumu teďka nějaký ze začátku, ne? Ať potom zase nemáme tolik věcí, které bychom museli stěhovat. Ty na to. Já nevím. Jako... Už tak čekej na mě. Kde jsi? Jo, tamhle. Dobré, už tě vidím, tak čekej. Asi si ti teď pošlu to na tu mapu. Odkaz? Mhm. Ale není k tomu potřeba Forge, že já s tím Forge mám nějaký problém, když mám Origo, ale jednou spustím, po druhýho nespustím, takže... To není na Forge, to prostě něco, jak jsem ti posílal na verzi, myslím, to byla 1.11.2. No. No tak ten, to je úplně ten samý princip, akorát, že to je na novější verzi. Jo. Ok, tak jo, to vyšlo. Takže dáme, ty tady už předpokládám, že to je před náma, ne? Co je? No. Se podívám odsud, která je blíž. Pojďme tam tý Tajze, když vidíme tady, kde to plně bude Tajze. A kdyby si zahučel do nějaké jamy, tak se nedív. A já jsem trošku odešel od té jamy. Někdy, kde jsou pumpkiny, tak to je od kousek od nich. Jo. Ty pumpkiny jsou někde kde? Poblíž vesnice nebo? No, jakoby blíž k té, co je na planinách, tak jo. Tam někde v tom lesiku, u konci v Tajze. Ok. Tak, kde pak je ta vesnice? Au. My to peníze máme obtížné, jo? Tak říkám si, nepotřebuješ to jít, nevím, kolik ho máš. 19, a to stačí. No, jestli chceme jít potom ještě do těch jeskyně, tam budou ty příšery, tak... No, to může hodně rychle být. Tak kde pak to je?
Na dřevo jsem ti myslím nějaký dával, ne? Jo, ale tak i tak se hodí. Jasně. To jo. To je celkem dálka. Já to ještě tam, tak... Už pár metrů. Jo? A mají napravo klasický les. Třeba ta tajka je hodně velká. Jsme tady. Jo? Já už ji vidím. Tak mají tu chlapci kovárnu? Jo. Doufám, že to není. Když tak počkej, si chci natočit, co tam bude, jo? Ty kovárny. Počkej. Vlastně. Jo, kapely. Ale ne, je tu spawner. Tu, podívej. Tam je spawner potom. Sice nevím na co, ale je tam. Tak počkej, já si chci podívat taky. Ooo. Paráda. Tak Ice Bucket Challenge. Tak, jim se pojďme k tomu spawneru. Tak já už tady jsem. A musím se... No počkej, já nevím, jestli to je spawner. On to je možná barák. To bude barák. Škoda, ale vypadá to nadějně. Já se chci jenom podívat. Na co? Proč mi nechce nic dávat obchody? Tenhle nemá obchody, tenhle zóny. Ale ne. Ona bude noc a my nemáme postele. Jsou tu ovce. Tak zabiješ? Jo. Já ještě tak udělám krafťáka. Dřevo, jo. Kolik jich to je? To je. Kdo má ten krev? Jo, já jsem ho vyhodil, já jsem blbec. Vyjde to na dvě postele? Čekej. Mám čtyři. Sakra. Nic tak. Ještě tak pojď sem. Já udělám jednu postel a... Ještě se ten druhý odpojí zase. Tak, hodíš je to? Pre? Já tu dnes odpojil. To rychle ještě nepřijdu zat creeper. Šup, můžu? Počkej ještě než spím ještě teprve. No, můžeš. Jo, ráda, akorát, že mi ta postava nejde zničit, tak. Tak, tak jdeme do té druhé vesnice. Čekej. Tady jsou mrkve. Tam jsou paniny a tam by to někdo plně mělo být někde tamhle tím směrem. Počkej, já si to waypoints, vesnice jedna pre-edit, vesnice... Dva. Ne, byli jsme... Tu. Že kdybychom chtěli villagery přesunout, nebo tak. Jistě. Tak. Tak. Kde je ta druhá? Právě někde tamhle doprava, ne? Lehce. Počkej. Co si tak vybavuju tu mapu? Tak, tímhle směrem. Rovně? Je, ovce. Tak, ještě vlastně dvě potřebujeme. Ty tu, já tu jednu vodu mám, tak ještě jednu, no. Tak. Tak. Mám se však potom dokraftit. Krávy. No, co tu ještě kde je? Jo. Sakra. Ale psi. Čekej, tu je nějaký vstup do dolu. Kejvka? No jo, kejvka. Železo tam vzadu je. No a třeba potom můžeme zajít. To můžu ukázat souřadnice a... Tu je další. Jo, ale tady asi bude hodně, podle mě. Jde to někam? Z dolu.
Takže jo. A tady je rozcestí a zombík. Ale to kašli. Za náma nahoru stejně nepůjde a když tak schoří. No. Další. Vede to někam? Nevede, co? Hele. A už máme. No ale odtud kousek odsud by měla být díra. Neříkal jsi, že to bylo na planinách? Ne, tady. Tu už to končí, víš. No tak. A jo, už vidím planiny, tak. Víš, jakým směrem zhruba ta díra je? Byl jsi blízko stromu a viděl jsem to. Co? Tam už vidět ta vesnice vzadu. Já vím, to bylo někde, čekej. Jsem vylezl. Bylo to možná někde na druhé straně? Těch dýrů? Ne. To bude někde tady kousek těch dýr. A co dáme? Ale tady je díra. Mám se tam fakt zahučel. Jama dolů? Jo, jedna díra. Jeden krát, jeden, mám se tam zahučel. Jak jsem se z hora, tak není uvidět. A tam je teda co? Tam je důl. Opuštěný? Jo. Tak já sklínu souřadnice, pozor. Já to mi zaučíš. Tak mám sklínu souřadnice, dobré. Tak jdeme okay. Do já si tu dám důl. Tak. A tam už byla vidět vzadu ta vesnice. Myslím, že to bylo tam tím směrem. Tam je taky myslím kována, to jsem se koukal na mapu, takže... Tak. Tak tady už to... Tajga končí, ale teda velká tajga, to musím říct jako... Že od mavy dřevo mět nouzi nebudeme. Takže tam je... kovánou, čekej jo. Poprvé plavu po řece. Okay. Něco má. Kaš? Třeba to sedlo, nebo to železo se hodí. Sheetup. Ty máš tam nějaký achievement, já tamhle se koukám vzadu. Hory nebo zimní biom? Co to tam je? Zimní biom. Pak? Dobrý. Tak já nevím, tak asi našel tady nějaké poblíž kejvku, až bych do ní, ne? Třeba tady tu. Aha, a ona končí. Ne, nekončí. Ještě to vede dolů. Tak budeš takto uhlí? To tady je. Konec. Tak těžíme. Co si dělat nějakou kejku tady na těch planinách a do ní potom zalíst? Můžem. Je to opuštění a dolů, tam bychom hodně rychle umřeli bez brnění. A víš, jak tady máme vesnici, vlastně. Planiny, tak bychom se třeba mohli zabydlet tady. Chtěl bys tady? Uvidíme. Já bych spíš udělal tu tvoji první verzi, co s ním, že bychom to nejdřív prošli nějak to, jakoby ten svět, ale jsme dělali co je okolo, že... Třeba jdeme ještě něco lepšího, co ty víš? Mko, Waypoints, Vesnice 2, Edit, a tu jsme... Byli. Byli. Tak. A jaký i ve slově byli? Že co? Jaký i ve slově byli? Já tam dávám tvrdé. Co pak jsme ženský? Že co? Co pak jsme ženský? Jo. Já nevím jak ty. A už mě rupl krumpáč.
No, tam se jeden s těma knížkama. Tam je intenzivní biom. A když jsem se koukal No. na mapu, a máme v okolí toho spawnu jsou zhruba do vzdálenosti, já nevím, nějakých 5, 4, 5 Jo. tisíc bloků mezi Ani biomy. právě, že někde jsem našel ten spawner a nevím, kde to bylo včera. Ten našel spawner? Jo, A a na nevím, co? kde to bylo. Jsem zombici. Jo. Tak nevysklínoval jsi náhodou třeba souřadnice? Ne. Mě v tu chvíli vypadl ten. Jo. Škoda. Ale co děláme? Chci to, že? Já chci Já tady. jsem když tak v nějaké jeskyni, jo. Jo, já vidím tu indik, já jsem nad tebou zhruba. Já chci klípáč. Jak jsi na tom s nástrojem, když už mám ten krafťák? Mám všechno dobré. Takže nemusím ti nic craftit, jo? Ne. Ok, a ty už jsi se dostal jak? Tam jsem spadl. Tam je taká jáma ve sněženém tom. Zasněžený. Je tamhle. Taková u řeky. Velká. No, já jsem tam dal torčku ku sněhu. Já jsem tady totiž našel v zimním bájemu taky jednu a to je nějak. Počkej. Tak já jdu na povrch. Okej. A teď je tam láva a vypadá to docela drsně. Kaš, já se tam jdu schválně podívat. A tady další. Ty kráso. Taká pravidelná úplně. LOL. Trhinu mám lany. Ale úplně takovou pravidelnou. Drsný. Co je tohle? Aha, trhlina. Hodně hluboká trhlina. No a já jsem tady. Já jsem napravo od vesnice, jakoby. Z toho směru, jak jsme přišli, tak doprava. U řeky. Musím vyběhnout na kopec, jestli mě uvidíš. Já Já. vím. Tam jsem Tady. chtěl jít potom. A já jsem trhlinu, jak je tady pravidelná úplně. Ale Enderman na kopci. Tady toto. Drsný, co? Úplně takový čtverec. Nepokračuji, ale. Pokračuje na druhé straně. Říkám, že tady je velká trhlina, jdem tam. Hej, počkej. Když tady, počkej. Když tady probourám tu vodu. Tak máme mi ty přírodní přístup, tak. To si kde? Tady chodím po tom sněhu. Jo, tak když tak jsem potom udělal přístup do té trhliny, jo. Jsem tady takhle spustil vodopád. Jako vypadalo by to dobře, kdybychom se zabydleli tady. Tady bys chtěl? Tak chceš nejdřív fakt projít? Bo bychom si tady udělali také jakože menší hra. Dvě věže, to. Kde? Tady? No, předtím. Jako před tou Jo. trhlinou? No, a takhle by si šel po schodech dolů. Chceš si zabydlet v podzemí? No to jedno. Jsem myslel, že už si posledně říkal, že už nikdy trhliny předělávat nebudeš. Tak jako nemusíme, že? Ale je to... Můžem... Tak jako já s tím problém nemám, ale spíš bych to říkal, nejdřív prošel, aby jsme viděli, co kde je. A teprve, ale jako kdykoliv se sem můžeme vrátit. Když tak. Když nic lepšího nenajdeme, co ty na to? Však jo, nemusíme se tu ubytovat hned. Jo, tady je železo. Tak to už tak osvítíš, já to už tak budu těžit, jo. Tak. Jinak ale druhý prázdninový den užíváš? No. Nespadnu od té lávy hlavně. Mám, kolik mám natočeno? Už zase skoro 20 minut. Takže to utíká ten čas. Řekl bych, že už máme 20 minut? No. Já taky ne, ale... Kolik mám toho, že za 22, tyjo? Už nějakých 40 máme ještě v tom. V tuhle, že za chvilku budeme mít na brnění pro oba. Už to taky bude o ničem jiným. Jo, velká kejvka. OK.
Proče? Asi se tu nebudem zabudovat, bo to má až moc Creeper. Výstupu. No, koukám na to. A mám tu Creepera. Zdechni potvoro. Zdechni potvoro. Tak a poslední. Tak, zdechl. Víčko. Který bych se moc nepřibližoval. Proč? No, nemáš brnění. Jako... Aha, ty jsi nade mnou. Tak možná na chvilku sem přijdeš ke mně. Jak je na tom tavička? Už je mrtvá. Aha. Dropa něco ze? Co mě zajímalo? Čekej, teď si dělám torče. OK. Oh. Tak jo. Tady je hromada uhlí, to se hodí. A doufám, že těžíš tak, co najdeš. A spíš osvětluju teď. Mě bylo tak zajímavé, jaký jsme úrovni 36, jo, to je celkem hluboký ta trhlina. Nevím, jakou úroveň teda tam máš ty, ale... Kolo, je to celkem fakt hluboko. A víš, za co jsem rád? Jo. Že ten mesabaj už není tak daleko teďka. V tomhle světě. Jo, zombie vesničan. Ale já jsem pod tebou, ahoj. Tak, konec. Jo, tady to je velký. No, tak to je hodně velký tady jako. Je další železo, to se všechno se hodí. Zase půl staku železa. Tak asi se můžeme jít vyspat a jít, no. Jezu, což? Já ještě tady ještě dotěším to uhlí. A ukážu si třeba souřadnici, kdybychom se sem někdy chtěli vrátit. Tak já to tu můžu napsat. OK, no tak se udělej waypoint, ale to není jistota, že to vydržíte waypoint, vzpomeň si na čarovňák. Jelikož jsem je tu měl včera. Tak včera to je jeden den. No, ale na čarovňáku jsem je dal a jak jsem se odpojil, tak už jsem je neměl, víš. Je to. No i tak si přece jenom ukáž, ty souřadnice. Jistota, jistota. Tak, tady ještě dotěžím tohleto uhlí. Stejně asi brzo už zase prskne krumpáč. Pak už si asi pomoc udělat železný nástroje. Tak, tohle. Dobré, tak. Já jsem v trhlině. Se, pojď sem. Ty seš kde? Dole v trhlině, jak teče láva. No tak já jsem jakoby, kde je ta voda? Voda. Jo, dáme, dobré. Jo, nevyspíme se tady ještě dole. Jo, já už jsem to tu odkopal. Páč ještě drží, ještě tady to vydrží. Tak, dobré. Počkej. Hodíš ještě tak ty dvě vlny, co máš? Jo, čekej. Jako bylo by to dobré. Co? Když se podíváš. Tak, tak jsem... Víš ne, jak je taky, jak tam teče ta lava. No. No a pak se o ten blok posune. A? No a tam jsou taky ty dva bloky nad sebou, taká zíčka jakoby. Jo. Takže no. By to takhle jakoby podal toho? Takže kdyby to bylo jakoby patro, jedno, až dozadu.
Jo? Tam by byly třeba z naší místnosti a tak, a tam na konci by byly schody dolů, kdyby se dostal úplně dolů. Takže zatím máš se až tak pambilu tady v té trhně, jo? No, asi jo, zatím. Prozatím. Tak, já bych zatím možná byl v té vesnici a pak zkusil něco najít. Však jo. A když něco nenajdeme, tak to přestěhujeme sem. Co ty na to? Však jo. Tak, postele máš? Jo, mám. Krafták taky? Jo. Ok, tak já asi plavu nahoru, ne? Jo, tady chceš ještě zůstat? Ne. Ok. Tady koukám pak ještě nějaká jeskyně. Je tady něco, co by mě zajímalo? Tak. Jo, ještě hodně vlky, takže jsou řadky. Tak. Padu zeleným. Je tam toho ještě víc než dost. Co? To pokračuje? Jo. A ty tam jdeš? To nemá svítit. Je, mám se skočil na creepera, ty kraso, fuj. Tak teďka mě to dobře hrklo, pojď sem ty hovado. Asi jdem, no. Ale on po mně ten creeper nejde. Au. On po mně nešel, on tady furt stál. What the fuck. Nevím, jestli jsi to viděl, ale... Po mně ten creeper normálně nešel ani. Okej, tady vezmu to železo, co tady je to jedno. Jo, a dopomně krumpač. To není moc dobré, tak já tady spotřebuji ty 4 torče, co mám. Tak, a můžeme jít asi nahoru, ne? A domů? No, chceš ještě někam jít. Jako, můžeme ukončit video a mohli bychom někam ještě jít. Tak nejsi nechal průzkum jako další díl? Když jsme se teďka vrátili domů, dali připálit to železo. Tak a... můžeme se vrátit domů, ale nemusíme jakože jít přímo, ale můžeme jít oklikou. Já nevím, já bych se... Já mám rád, když ty průzkumy jsou na videu přece, jenom když to potom něco zajímavého najde. Když se potom klidně můžeme vrátit. A můžeme si projít tady ten zimní biom. Co ty na to? Podívat na tady tu horu. Zajímá tě? Chtěl bys tady něco u ní postavit? Je další díra. Tady je to samá díra. Viděl jsi tu díru, co tady je? Koj. Za tebou. To je taková další jeskyně. Víš, co by bylo zajímavé? Kdybychom vykopali tu skálu a nechali jenom okraj jakoby obrys toho. No. A prostě tam bychom se zabydleli. V té skále? No. Něco jako má gonky? Teď si nejsem jistý. Jako ve skále bychom tež mohli. Tak. To je to by, ale to by se možná našel něco většího, přece jenom tady to, tam by se nám toho moc nevyšlo. Třeba z jeden bydlí to a on jenom to prostě našel jeskyni a nechal to tak. A prostě bydli v přírodní jeskyni. To jo, že bychom se našel něco většího, přece třeba tam to, co je před náma, ta hora. Tam to je přece jenom takový malý. Tak tady hladu. Tady budeme chtít to, tak víme kam. Tak, vidíme domů? Počkej, já se chci, tam je ještě planina, tak já se chci podívat. Jestli tam není další vesnice? No, hele. Levitující sněžík, jak by řekl taky. What? Sněžík. Levitující sněžík. Jo, ale když si to fungovalo, že si tím propadl. Tak týka nepropadneš. Ale sugar cane, to můžem zebrat. Je. Ani to nemusíš ničit, on se zničí sám díky tomu, že tam je ten lepadle. Že nemá vodu, tak se zničí sám. Stačí jenom počkat chvilku. Jak to jede? Bůh tip. Ale máš tak potom další vzadu. Ua. Ale, trhina. Oh. Nechceš tady? Že jsme to zaskryli? Ten strop?
Mě to právě že napadlo, Povídej, co tě napadlo, jaký máš že nápad? by se to zkusilo. No, ty plně moc velký nejsou. Vítej. Prostě, aby to bylo jakože jedna, druhá, třetí stěna, tu by to bylo rovné. No, a? By se postavili takhle sloupy. Na každé straně? No, prostě tak. Pak by se to a nahoře by byla skleněna ta střecha. Jo. A tam by se to uzavřelo prostě. A nebo co by bylo zajímavý? No. Takhle jak to je, ten kulatý tvar, zhruba, má to zhruba tvar kruhu. No, půlkruh. Pokud, no. Že se udělá taková skleněná kupole, že by se tady prostě jako ze země zvedala takhle prostě sklo, a taková kupole by se udělala. Třeba i z barevného skla, tak. Co ty na to? Že to je bylo jenom to bílý, že by se tam zakomponovalo i různý barevný sklo. To taky muselo vypadat špatně, ne? Jo, ale nedal bych to hned od země, ale dal bych prostě nějakou stěnu ještě, protože OK. potřebuješ schody dolů, víš jo. Tak já si ukážu souřadnice. Tak, mám. Takže chceš jak si tu klidně dej waypoint a... Máme stát teď na Takže tom rohu bloku. Až se budeš na něj portovat, tak abys nespadl dolů. možné bydlení vymazat. A tady Co jsi měl jako možný bydlení? tu trhlinu. Aha. To jaký z něj vlastně bydlíme? Na No něm? jo. Ale ber to tak, že to sklo bude většinou zasněženo. Na To je... sklu se sníh nedrží. Ne. Sklo, dis... Sklo, na sklu se sníh nedrží. Tu si dám... house. Aspoň to já myslím, že se na něm nedrží, jsem si tak na 80% jistý. A tu budem bydlet asi. Právě sklo něco jako ledy, se páš tak na ledu taky nemáš sníh. Tak, jdem domů. Jo, ještě jenom na ty planiny se chci kouknout. Byli tady. Oni jsou Právě. tady, vedle, no. A jo, můžu tam ještě pokračovat. Tak jo. No, zatím tam nic nevidím, je tam nějaká jeskyně další, strom tam roste, ale kdyby tam byla nějaká vesnice, zatím to nevypadá. Tak co to fakt tu je? Tady si je ten zimbájo. A tamhle planiny končí, takže nic moc. Tak. Vracíme se. Počkej. Počkej. Ty No. vesnice si můžu vymazat, protože to vidím na mapě, kde to je. Okay. No, tak. Asi se tu fakt přestěhujeme, A co chceš, ale... ne? Jo. Tak ale Je to... kdybych si možná to sehnal nějaký surky, abychom tak rovnou mohli začít se stavbou. Od té Však doby jo. bych zatím bydlel ve vesnici, ne? Mě ta vesnice na to nevadí. Tak, vracíme Tak se domů. stejně potřebuješ šutr vypálit, potřebuješ No. dost dřeva, Aspoň potřebuješ dřevo dost rozhodem, to je. písek, no, písek Najdeme bychom mohli poušť. těžit. No, Najdem. poušť. Najdem poušť. Ale třeba nebude tak daleko. Třeba bude tímto směrem. Je to možný. O. Ty vole, co to je zase? A dobře, kdyby se nic nestalo, kdybych tam spadl. No, takže... Viděli jste to? Pravděpodobně jsme si našli naši budoucí base. Ale před náma se vydá docela pěkná hora. S vodopádem. Tak, přeskočím to? Sakra. Ne, nepřeskočím, škoda. Ale moc nechybělo. Ale ta kytka je dobrá. Ha, ta kytka tady. Tak tady je hodně vtipná. Ale ne, to je moře. Nevím. Tak, pochybuji se ti. A jak to pomalečku se stáčelo domů, co ty na to? Máme Však já jdu domů. něco kolem 30 minut, tak. Ale tu můžem potom vykopat klej. Klidně. Třeba z na krb. To dělá krb? Jo. Jo, jak to tady vypadá? O, to je takový údolíčko. Drsný, drsný. A kam jsi šel ty? Na tu kopu ten klej. No.
Jenom trošku. Tak. Až tak čekal tady vodopádu, jo. A pojď. Běžím, běžím. To už je ta tajka, kde bydlíme tady to, ne? Co se zvedá? No, kousek. Teď... Hned ti řeknu, barak je 644 metrů. Jo. Tak to se vám za chvíli, tak 5 minut. No, prostě 600 bloků. No. A tohle není tajga. Ne, to jsou Extreme Hills. Co to tu je? A co? Tam je lava. Dyně další koukám. Máme další slušná hora před náma. Pane, teďka vyjdeme vlastně za spawnem, co? Jo. Já jsem koučíček, nechci si taky označit ten spawn? Já ho mám. 200 bloků od něho jsme. Aha. A další planiny nalevo jsou. No to jsou ty planiny, přes které jsem šel. Jsme šli. Jo, to je vlastně tady, jo, tady někde vlastně bude spawn tamhle u toho lesa. Tu jsem se minule díval na tu horu, ne? Jo, jo, tady. Vlastně, jo, to si vybavuju, no, máš pravdu. Lenny, zapadá sluníčko, vyspíme se. A je to tak ty postele? Díky, ale ještě nejde. Jak já to slunce? A už. To vypadá dobře. Už, už. Spím. Takže já si myslím, že dnešní díl bylo úspěšné, těžili jsme zase, já mám půl staku železa, našli jsme dva diamanty, takže už v podstatě máme na meč. Máme obsidian, tak stačí jenom knížky a máme enchant. A nebo portál, kolik máme vlastně toho obsidianu? Pět. No, tak obsidian se dá najít, že? To je primitivní, ale diamanty, víš. Tak založíme branchmine a bude v obojí. Můžeme klidně udělat nějaký dočasný branchmine tady u té jeskyně. Teď stojím na... Na spawnu? Mhm. Tak. Je tak. Kříž. A tady na památku. A jsou tu koně, takže bychom si je mohli když tak zebrat. Klidně. No, mohli si vzpomenout, tak jsme stejně v té minulé sérii využili asi tak jednou. A pak byli asi půl roku v těch třebech, pamatuješ? Mhm. My jsme tam plně došli. Na koních bychom mohli cestovat, víš, jak a prozkoumávat, takže. Dobře, ale co když najdeš moře? Tak je tam necháš zase půl roku? Je ten 50. díl z té série? What? My tu máme trhlinu? Jo. A jo. Nevím, jestli tam je něco zajímavého na druhé straně. Je tam? No. Nevidím. Nic moc. Taková kozická trhlina. A jo, tady už je vesnice. Tak vidíš, tak. Víš, jak ten 50. díl, víš, kdy vydej? Povídej. 4. Jako je velmi pravda, dneska jsem ho nahrával na YouTube dopoledne. Takže jako na YouTube už je, tak já jsem uklidím dřevo. Šutry patří sem, uhlí. Klidně i tu postel se dám a dám pálit železo. Máš nějaký železo, když tak? No, v truhle. A jo, tak já se ho vezmu ještě. Tak, 60. Dalších 60 železa máme. Myslím, že není to tak špatný. A přerozdělím trošku uhlí. Tak, tady to si vezmu a hodím to sem. 40, no a do příštího dílu se uděláme brnění. Tady dám pálit ty ovce. Dojím se a už si asi udělám železný krumpáč, co ty na to, můžu? Já už mám. Jo. Nebo já nepotřebuju tady ten kamenej, když už tady je. A ty meče si spojím. Tak já mám skoro plnej meč. OK. Tak. Ani, končíme. Počkej, tady ještě osvětlím strom. Na co? No tu mám bugle světla. Jo, tak.
Já jsem nebo když se dvakrát v těch jeskyních, ale tyjo, jsem bych udělal schůdky nějaký. No, a ukončíme to asi zase tady nahoře, na téhle straně, ne? Tak jo, nějak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam nezapomeňte ohodnotit, a dají se našeho si ji přečteme. No a v dnešním díle, já si myslím, že byl úspěšný, co myslíš? Jo, byl. Že to nebylo, jak jsme říkali na začátku, vyloženě těžení, bylo to takový těžení průzkum, ale no, já si myslím, že se to vyplatilo, minimálně kvůli těm dia. Mhm. Tak jo, a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Ahoj.